Navštív stránku FIFA Coins Tank a zadej kód Venge pro 5% slevu. Ahoj, zdravím vás guru z Venture Brothers a tentokrát u FIFA 15 a to přátelské utkání AS Řím proti Barceloně a tentokrát já budu hrát za AS Řím a proti mě bude hrát můj bratr, který FIFU hraje už docela dlouho, ale většinou to zůstává jenom u toho, že dojde k nám a zahrajem FIFU, jinak doma ne, nemá. A je to už taková docela tradice, už od FIFA 13, jo, hráváme několikrát do měsíce spolu, navzájem se hecujem. Mění se to docela pěkně, jednou vyhraje on, jednou já, ale poslední dobou vyhrávám jenom já, protože on je slabý jak čaj, je neuvěřitelně slabý, je tak slabý, že i Elektri je silnější, no, ano, je tomu tak. Já doufám, že se tento díl bude líbit a jdem na to. A Řím futbol. Předpokládal jsem, že to bude další trapný zápas, kdy vyhraju 10-0 a půjde zpátky dom, ale hned na začátku ve třetí minutě Messi se odstl v takovéto výborné situaci. Sám jsem nechápal, jak jsem tam dostal. Nic. Ty jsi slabý. A pro mé velké překvapení se v další situaci odstl za chvilinku. Ty jsi slabý, ježiš. Ale zřejmě se konečně dostal do nějaké šance, protože jak vidíte, tak jeho obrana je tak špatná, že to nejde ani popsat, však posuďte sami. Pfu. A pokud mě sledujete často, tak víte, jak rohové kopy zahrávám. Však posuďte sami, jestli si to občas vyplácí. To jsem tě zmátl, že? Mejkon! Tož to byl nádherný gol, ale to musíš uznat. To bylo úplně beast. Nepřeskočím to, neboj. To bylo moc pěkné. Teď z tohoto pohledu, ty ta faleš, vidíš to? Bohužel dále, i její rozhodčí se opět projevila a to je... Fauly, penalta! Což? Jo. Samozřejmě, tyto zápasy jsou plné pochval. Prostě nemáš na Řím, pochop to už. Prostě už na mě nemáš, pochop to, tak jako furt si vymluváš na joystý. Ale Řím je prostě s tím novým útekem až moc OP, prostě to je tak OP, že to ani není možné. Ibarbo. Tak to jsem byl slabý už dlouho, abych pravdu řekl. A jak jistě víte, tak penalta patří neodmyslitelně k mým zápasům. Penalta. Ah, přeskoč to. Tož, víš, že to kope? To bylo pěkně kopnuté, ale že? A opět se projevuje ten naprostý OP útok a úplné rozdrcení soupeřovy obrany. Nombia! Zrychlí, to je Tady prostě nikdo nedovedl pochopit, že Piqué není nejrychlejší stoper na světě. To nechápu, prostě jak můžu jít každou balonu prostě dřív. Protože má 90 rychlost, pochopíš to? Než ty tvoji dřeváci v obraně. No a potom obrana AS Řím trošku začala pokulhávat, ale já si to můžu dovolit. To byl balónek. Kamarádičku, to byl balón. Samozřejmě jsem musel zjistit soupeřovu taktiku. Otočíš to? Vyhraješ? Dáš gola? Stále nevěřil, že jsou mý útočníci tak rychlí, musel jsem proto osvětlit trošku informace. Podívej. Dumbia 94 rychlost. Ibarbo 95 rychlost, tolik nemá ani Messi, tak to pochop, že prostě jsou rychlí. No. A poté přišlo něco naprosto nečekaného. To je halus toto. A poté přišlo ještě naprosto něco víc nečekaného. Rychlost, rychlost a rychlost, co si víc přát. Dombia! To byla pěkně tam zapadlo, to bylo nádherné. To takový gol nikdy nedáš, nikdy. Z voleje neumíš dávat góly.
A poté se stalo něco, co se mi nepodařilo nikdy v životě ve FIFA. Nikdy v životě se mi to nepodařilo. A zrovna když natáčím, tak se to povede, to je skoro nemožné. Scorpion Kick, viděl jsi to? Já jsem na Scorpion Kick! Já jsem na Scorpion Kick! Tož to si musím natočit. Tak a byl konec zápasu a úsudek o kvalitě mého bratra si můžete udělat podle následujících statistik, nemusím to komentovat. Poté jsme začali nový zápas, opět za Barcelonu a já za AS Řím. A tady máte, jak to hned na začátku začalo. Ty jsi slabňučký jak čaj. Drsně jak hladká mouka. Já to nechápu prostě, mně se to nikdy nepodařilo, najednou se mi to podařilo dvakrát, zápas po zápase, já to nechápu, nechápu, nechápu. Škorpionky, viděl jsi to? Fauli. A víš, kdo tam teď bude kopat přímák? Francesco Totti. El Capitano, El Capitano, bohužel. Poté se už nic moc nedělo, ale bratr chtěl opravdu moc vyhrát, tudíž dělal krajně útočnou a víte, jak to ke konci zápasu dopadá s golmanem, no však. No a po tomto gólu dal takzvaný real life rage quit, no prostě odešel. Já doufám, že se vám tento díl líbil, byl trošku jiný, speciální, dejte like, dejte odběr, já se s vámi loučím u dalšího dílu z FIFA Ultimate Teamu. Mějte se pěkně, ahoj.